den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude opět o vzorech, ale už za mnou vidíte, že jsme změnili barevnost, bude o barevných vzorech a o čem hlavně si budeme povídat? O tom, jak se změní pocit z látky, pocit z oděvu, když zaměníte drobný kvítek za třeba výrazný vzor, za geometrický vzor. A jaký pocit jde z toho oděvu, když zaměníme materiál, vzor? Proč to všechno vědět a proč se tím vůbec zaobírat? Právě proto, že vy jste ten pocit. Stalo se vám někdy, že jste si večer nachystali takovou tu pěknou hromádku, jakože ráno si vezmete toto na sebe a ono to prostě ráno nefunguje? A teď si říkáte, no jo, ale já mám určitý šatník a ono to vlastně jako vždycky funguje, třeba můžu chodit v minimalistických kouscích stále, ale sem tam se objeví den, kdy to prostě nefunguje právě proto, že jste se probudili s jiným pocitem. Takže v rámci svého stylu samozřejmě můžete střídat barvičky, můžete střídat materiály a můžete si s tím trošičku takhle hrát. Dobré je vědět, kdo jste. Určitě se nemění pocity ve stylu, že jednou paní vstane a má chuť na květinky tohoto vzezření a druhý den vstane a má chuť na květinky této barevnosti a tohoto vzezření. Tyto dva vzory jsou tak velmi odlišné, že jen málo kdo by měl v šatníku obojí a zároveň vlastně střídal tyto dva kousky. Samozřejmě jsou ženy, které to neřeší a mají tam všechno. A pak vznikají právě ty šatníky, o kterých jsme se bavili, že tři čtvrtinu z toho nenosíte a stejně nosíte své oblíbené a zaběhané kombinace. Je to prostě tak. Pojďme do říše jemnosti, ženskosti, harmonie a klidu, na palouček, někde do přírody. Pojďte si užít se mnou kolekci, která kolekce je za námi. No, to je složité. Míchá se tady značka Esquelo Holandsko. Znáte, velmi mladistvá, krásná móda. Mám na sobě jejich svetřík, je tak příjemný, že bych v něm chtěla i spát. Rána už jsou chladná a to je přesně ten kousek, který se vám bude teď aktuálně hodit. A pak je to značka Tova. Úžasná značka, která dělá z krásných materiálů, má neotřelé finesy střihové, je to všechno trošičku jinak, velmi ženské. Takže pojďme se podívat na ten palouček do té přírody, do té měkkosti, jemnosti vzoru, které jsou ryze, takové trošinku romantické. Říkáte, nádherná kolekce, plná jemnosti, ženskosti a pojďme rovnou na ty sukně. A dlouhá nebo krátká? Já sama nevím, ale co vám řeknu a co vím určitě, tak kdo chce opticky třeba schovat bočky,
protáhnout tu postavu, protáhnout tu siluetu, volte tuto delší sukni, protože tím, že má ty vertikály dlouhé, tak vlastně opticky to oko vidí jakoby tu sukni panelově, to znamená, nebude takhle rozšiřující se do strany, ale uvidí se více ten panel, takže třeba širší boky se v ní určitě schovají. Co je fajn vidět, nevím, jestli to půjde vidět na videích, tak tam je taková jemná lurexová nitka a ta opět pomáhá k tomu, aby vlastně ta sukně vypadala ještě víc jakoby delší, vyštíhlenější a samozřejmě sem tam se tam na sluníčku něco zatřpití, takže nádherná látka. Ženy často mají problém s těmito sukněmi z toho důvodu, že si jako oblečou, teď mají na sobě třeba svoje nějaké tričko úplé a teď si to tak jako zastrčí dovnitř. Není to špatné, tato kombinace vůbec není špatně, ale tak do velikosti 38. Ve chvíli, kdy nemáte velikost 38 a dáte si sukni na něco, ne vždy to působí dobře a ženy, které jsou citlivé na to, že jim, jak říkáte vy, jako vyleze břicho, tak tady to nebude fungovat. Mnohem, mnohem lepší je zvolit třeba takovýto svetr, který dáte na. Nemusí to být svetr, může to být třeba naše tričko z toho vydata. A dáme na, jenom pozastrčíme, jak jsme si říkali na straně, aby ten převis schoval tu partii, která nám vzniká mezi tím pasem a tady touto částí. Tak jednoduché to je. Když to nastylujete, zmizí všechna bříška. To funguje prostě. Takže bude to mladistvý outfit, bude to vhodné do kanceláře, k podpatkům, ale i k teniskám, klidně potom ke kozačkám s kožíškem. Ta sukně je výborný základ pro teplý typ, takže já jen doporučuji a víme, co děláme, když je bereme do větších velikostí, protože víme, že i do větších velikostí sedí. Co se týká té kratší sukně, spousta z vás je drobnější postavy, jste menší a ne vždycky máte rádi dlouhé sukně, ne vždycky si s nima umíte poradit, i když jste drobnější, menší, můžete nosit tyto dlouhé sukně, ale tam si musíte dát pozor na boty a na to, čím vlastně přepásáváte tu sukni, co je nahoře. Když půjdeme tón do tónu, vůbec si neuškodíte, naopak opticky se postava protáhne. Ve chvíli, kdy zvolíte kontrastní barevnost, tak se přesekáváte, takže už to tam nebude tak fungovat. Ale kde to bude fungovat vždycky, tak jsou to krátké sukně. Prostě vy, když jste drobnější, nižší, vždycky vám ty krátké sukně budou slušet. A prosím vás, když já tady mluvím o krátkých sukních, tak to nejsou žádné mikro mini podzadek. Ale i já mám tu sukínku vlastně někde lehce nad koleno, dlaň nad koleno. To znamená úplně přípustná délka. Berme to tak, že ženy, které chtějí ukazovat nohy, tak klidně s průsvitnýma punčoškama. Ty, které nechtějí, tak můžou zvolit od černé po čokoládovou, po zelenou. Prostě pokud holdujete i silonkám, které jsou třeba barevné, tak tady se to vyloženě nabízí. A teď si řeknete, jej, Damane, ale teď to je úplně jako vzdušná sukně, to se nehodí na podzim. Taky často tady, hodně v Čechách, jakoby musím říct, že teda hlavně tady na Moravě, v Čechách to bylo méně, když jsem tam kdysi pracovala, tak řešíte, že tyhle tenké materiály se nehodí na toto období. Není to pravda, je tady počívka, takže se nebude sukně lepit na silonky a stačí mít dobré teplé silonky, teplé boty, nahoru kožíšek a můžete chodit i v zimě. Tak, když jsem už brala ten svetr, tak já si ho takhle vrátím, protože tady vám chci ukázat jeden z hlavních trendů. V tuto chvíli držím nejtrendovější svetr letošní sezóny, který překonal veškeré fantazie, co se dá ještě dělat se svetry. A já vám to takhle přiblížím. On je tady takový jako protisklad, který nám samozřejmě více upozorňuje na ty ramena, takže máme ramena potom definovaná, tak jak jsem říkala, že je to hlavní trend sezóny mít definovaná ramena, tak tady si to užijí dámy, které chtějí, aby pozornost šla nahoru. Máme takto nádhernou modrou, ta je
Já doufám, že ty barvy neskreslí ty světla. Je to překrásná modrá, taková hodně, hodně svěží. Jsou tam v ní bílé nitky, takže zářivá. Tady vidíme vlastně barvičku, která je béžová. Má tam také bílé nitky, ale jako byste tam kápli kapičku broskvičkové barvy. Taková jako broskvová, ale hodně, hodně, hodně jemná. Takže vidíme dva svetry, které... Já musím říct, že i kdybyste je měla nosit jenom ty dvě sezóny, dvě a půl sezóny, tak vám udělají velkou radost. Já myslím, že ty ramena ale vypadají na dlouhodobější trend, takže se vůbec nemusíte bát, že byste příští rok už si ten kousek na sebe prostě nevzala. A vidíte propínací kardigén, vrátily se nám tyto kardigény. Já jsem ráda, protože krásně pracují s postavou. Dokážeme vytvořit vlastně nádhernou siluetu díky tomu. A je mě konky hřejivý, prostě úplně, to jsou krásné materiály. Přestože nejsou třeba vlněné, je tam, buď je tam příměs, čtěte popisy, ale na omak byste vůbec nepoznali, že třeba je to z ekologicky recyklovatelného materiálu. To je, ta doba těch materiálů šla neskutečně nahoru. Vidíte, že je volnější, takže už teď je mi teplo teda. Já mám pod tím ještě tenký rolák basicový, který máme taky nově z Esquala. A tady vám musím ještě ukázat. Tak, teď jsem to vykasala. Nádherná ozdoba na konci rukávu. Prostě, no. Je to moc příjemné mít tyto kousky na sobě. A určitě si říkáte, s čím ještě jako zkombinujete tu sukni. Viděli jste na videu, že těch kombinací je mnoho. Je tady i basic svetřík bez roláčku z kamínky. Ale co já můžu vřele doporučit, tak jsou rozhodně daty, stovy. Data je název, takže když zadáte do vyhledávání data, vyjedou vám jenom tady tyhle ty vrchní díly, které jsou hodně volné, takhle v rukávku úzké a padavé. Je to mikromodel, takže v tom prostě chcete být celý den. Trojbarevnost, takhle zelená teplá, kejmel teplá a tmavě modrá. A jdeme na další ochutnávku barevnosti, stylu zajímavého vzezření. Žena tajemná, odhodlaná bojovnice, která má sílu, ale takovou nějakou nedefinovanou, neuchopitelnou, prostě jinou. Krásné ty šaty, že se to nedá slovy popsat. Ty detaily, ta lehkost, ten bohostyl, vlastně návrat k našim kořenům, jako byste v nich cítili všechno, jsou překrásné. Ty detaily vypracované, vsadky vlastně krajkové, nádherný střih pro ženy, které mají rády kratší, takové ty tunikové šaty. Výborně budou samozřejmě vypadat na ženách typu jablíčko, kdy se schovají veškeré nedokonalosti a pozornost jde na nožky a vlastně na tuto partii. Krásné šaty, které můžete nosit k legínám, džínům, k klasickým kalhotám, třeba úzkého střihu, k silonkám tmavým nebo třeba potom zatepleným kašmírovým, ke koženým kalhotám, těch možností je moc. A co doporučuju, tak tyto boty. Proč?
boty s tímhle, to je prostě wow. Já musím říct, že kdybych někoho takhle potkala, tak se skutečně za ním otočím. Možná se ho jdu zeptat, kde to koupil, protože to se jen tak nevidí. A mě na nich teda neskutečně baví právě ta spona, ta luxusní spona a hlavně funkčnost a praktičnost, protože tyto boty můžete nosit odteď až do zimy díky podrážce, která nás izoluje od chladu. Tak jestliže nám nenasněží úplně, já nevím, nějakých 20, 30, 40 čísel sněhu, tak si myslím, že úplně v pohodě můžete až do jara vynosit tyto boty. Takže to do té kolekce, kterou jsme si teď představili, pasuje úplně překrásně. Další kousek, tady máme Esqualu, trošičku minimalismu, ale opět jsme v ryze dámském pojetí šatu. Neoprenek, který je ale příjemný, jako dech, splývavý, fokus nahoru na ramena. Je to skutečný čistý minimalismus, není tam nic navíc. Skvělá délka, tak ke kolínkům, jo, pohybuje se to kolem kolen, takže velmi, velmi fajn. Na všechno můžete použít koženou bundu nebo koženkovou bundu, třeba od Monary, prokombinovat to, protože to tomu dodá trošičku takový rebelštější nádech. No a kdo má rád boho styl nebo má rád věci trošku jinak, tak tady máme perfektní halenky, které jste viděli ve videu a já musím říct, že ke kůži. Jako když zkombinujete něco tvrdšího, jako jsou třeba kožené sukně a dáte k tomu tyhle dámské, ryze dámské halenky, vypadá to nádherně. Ale kombinovatelnost už nechám na vás, různé kombinace, protože myslím, že inspirujeme zleva zprava, to vy si musíte zkusit pustit do šatníku tu jinakost, to vy si musíte troufnout, vyjít ven v něčem jiném, ale přesto ve vašem stylu. Ještě tady mám jeden poklad, ten vám taky ukážu. Ze Zapsu přijela také kolekce a musím říct, že tady mi úplně zarezonovalo právě toto tričko, které má náplety takové hodně, hodně zajímavé. To vám tady takhle přiblížím, kde je zlato, nebo ono to úplně není zlato, to je takové to, uvidíte na fotkách, ono je to takový zvláštní kov. Každopádně kovové efekty letos budou wow, ať už to zkombinujete s něčím jemňunkým, anebo právě s kůží, je to čistě o vás. Koženkové kalhoty, prošité, proštíhlené, nádherné. Dá se tady prostě hrát. A my půjdeme na úplně jiný svět. Svět luxusu, okázalosti, výrazu a výraznosti. Něčeho dramatického, ale zároveň čistého. A co to bude? Na to se můžete těšit právě teď. Krása, harmonie, klid, vznosnost. Už materiál dodává těm šatům výraz luxusu, protože je to přírodní satén. Je to materiál, který klouže po vaší postavě, velmi hezky se line po křivkách. Takže ženy tvarované, já nemůžu doporučit lepší sukni, než je takzvaná čtyřdílná sukně. Skládá se skutečně ze čtyř dílů. Když se podíváte, ono to v tom vzoru moc nejde vidět, ale má tady prostřížení na postranách samozřejmě a opět tady. Proč? Krásně přilne na boky a sukně, která se jemně mírně rozšiřuje ve spod, udělá s vašimi boky prostě zázraky.
Vypadáte o několik čísel vlastně velikostních hubenější. Jednoduché, stačí zvolit jenom správný střih. Takže tato sukně vřele doporučuji, ať už máte boky útlé, anebo zaoblené, přesýpací hodiny. Prostě tady tato sukně je geniální pro tvarované boky, nebo třeba útlé sloupy, ty postavy útlý sloup, když si potřebujete vytvarovat trošičku postavu. Máme tady hned několik kousků. Mám na sobě teda šaty. Šaty jsou uprostřed na šňůrku, takže krásně tvarované. Opět ta postava přesýpací hodiny bude nadšená z těchto šatů. Pak máme vlastně sukni, která je dlouhé délky a k tomu je halenka. Ono, jestli nenajdete třeba velikost v těch šatech a chcete šaty, není nic jednoduššího, než spojit halenku se sukní. A máte z toho šaty, které vlastně nikdo nemá, ale můžete ty kousky rozhazovat dál. Tady milovnice černé jásají, milovnice béžových odstínů také, protože to všechno se k tomu bude hodit. A jestliže rádi nosíte třeba zlato, zlaté svetříky, nějaké zlaté odlesky, tak tyto dva kousky, ty tam prostě pasují. Zamilovala jsem se do toho vzoru na první dobrou, protože je to jasné. Je to výrazný vzor, který je ještě na tom mírně lesklém materiálu, ale on je skutečně jenom mírně lesklý, tak je výrazný a tedy vhodný pro kontrastní typy. Je to docela síla, to cítíte z toho vzoru. Co je tady ještě jakoby v tom stojanu a v tom panelu vůbec geniálního? Tak nádherný topík, který vy už znáte v krémové nebo v takové jemné bílé. A prostě tady není co dodat. Jednoduchý satén, véčko, kraječka, ať už to budete volit třeba k sukni, nebo tady do kostýmu černého, který jste viděli ve videu, tak není co řešit, to je prostě kouzlo. Velmi dobré jsou tyhle ty topíky. A ženy jich mají hodně málo v šatnicích. Právě dosah do kožených bundiček, do různých kardigenů, to jsou přesně ty kousky, když je vám horko, a nechcete nosit jako úplně ty teplé věci, ale nějaký ten kardigen přeci jen máte, tak toto dejte do něj. Nebude se to nikde rýsovat a vypadá to žensky. Ta krajka satén je prostě ženská. Ukážeme si i kalhoty, které jste viděli ve videu. Ono je to totiž netradiční střih, proto to tady chci zmínit, že nám jde do módy takový zvláštní střih, který je hodně do pasu, volný přes stehna a dole se mírně zužující. Pro koho je vhodný, je asi úplně jasné. Ženy, které mají tvarovanou postavu, ženy, které mají širší boky, pro ně není vždy jednoduché najít prostě správně padnoucí kalhoty. Tak tyto já můžu jen doporučit, protože v tom pase jsou vyštíhlané, přes boky je dostatek materiálu, na stehnech taky, takže vypadají velmi pěkně. Je to materiál, který je už jako zimnější, ta gramáž už je prostě připravená na ty teploty kolem těch 5, 8, 10 stupňů, klidně úplně do zimy, jsou velmi, velmi jako hutné, takže není to kalhota, kterou byste si dali teď, když je třeba 20 stupňů, to upozorňuji, že úplně ne. K tomu sako ze stejného materiálu, které má sloužit i zároveň jako kabátek. Takže kdo si troufá si s tím trošku pohrát s tou módou, tak kombinace sukně a vlastně sáčka v lehce oversize střihu bude vypadat aktuálně. Kdo má rád ty aktuální zajímavé kousky, tak toto doporučuji, protože to bude nádhera, nádhera. Růžový svetr v basicu, jak jsme si říkali, máme ho v modré a máme ho v růžové, tak tady vám ho ukážu. Až ke krku, skoro téměř žádný výstřih. A ten nádherný rukávek právě proto, aby ta pozornost šla na to zápěstí. A tady je krásné místo pro šperky, pro náušnice, pro všechny ty vaše kousky, které chcete jako ukázat z té bižuterie nebo třeba z drahých kamenů. Já nevím, co všechno máte, perly. Letos jsou mimochodem v kurzu opět perly, vrací se nám hodně do módy. Tady si dokáže představit nádherné perly a klidně, kdo zvládne, tak i kombinace růžová nahoru a sukně takto.
Jo, je tam možností spoustu. Ještě jeden cvetřík, který se nám tady tak jako schovává, je netopířího střihu. A velmi, velmi měkonká, příjemná gramáž. Musím říct, že tenhle mě úplně jako zaujal absolutně pro svou čistotu, jednoduchost, minimalismus, výborný střih. A to je takový ten kousek, když nevíte co a potřebujete něco rychle, tak stačí pak fakt černé kalhoty, toto, a bude to už vypadat dobře, protože je tam zajímavá ta střihová finesa, je tam prostě zajímavý střih. Tím pádem to bude fungovat. No a cože za další téma budeme mít, a to už bude teda poslední, čistota, purismus, minimalismus, minimum vzoru, nic moc výrazného, pojďme na to. Krása v minimalismu, komu je toto blízké, tak dávejte pozor. Protože tady máme sukni, která je jako dech, je z materiálu jako vrchní díl, to znamená, vytvořili jsme si takový kostým a je velmi, velmi příjemná. Co na to? Jako co si dáte nahoru, že jo? Teď můžete chodit takto a teď si říkáte, jako, a co si dám pak, když bude chladněji. Já vřele doporučuji tento kabátek, akorát pozor, bude jich teď velmi málo, my už máme doobjednáno, takže sledujte, komu se líbí, sledujte bedlivě, že nám ještě vlastně kabátky přijdou. Dvojitý úplet, to znamená vyšší gramáž, tak, aby se dal nosit ten kabátek i v takovou lehčí zimu, nebo kdo jezdí hodně autem. No a tady vidíte, že ta kombinace je přímo fantastická. Samozřejmě myslíme na doplňky, jako jsou kabelky, boty. Tady vidíte, že veškeré ty kolekce jsou propojené a záměrně takto zkombinované, aby vy už jste měli potom ten výběr velmi, velmi snadný a nemuseli jste třeba nad ním tak tolik uvažovat, protože je mi jasné, že máte svou práci, máte své koníčky a třeba ta móda vás baví, ale nemůžete jí věnovat tolik času jako my, protože my skutečně od rána do večera žijeme módou. A s tím se s vámi rozloučím. Aktuálně na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky, včetně bot. A mi nezbývá, než vřele poděkovat všem, kteří chodí k nám do prodejny, kteří nám píšou, posílají fotky, prostě zdravím všechny, kteří jsou s námi. Mimochodem, kdo ještě neodebírá náš kanál, tak tady někde je odběr, takže stačí jeden klik a máte nás každý týden, na nás budete mít připomínku, že jsme tady, každý čtvrtek v 18.00 na YouTube La Gabriela. Jaký je váš vzor? Jste jemná, jste výrazná nebo bez vzoru?
Kdo jste a jaký pocit z vás vyzařuje? Nad tím přemýšlejte třeba do dalšího dílu. A kdo nechce přemýšlet, tak přijďte zkoušet. My to uvidíme raz, dva. Mějte se moc pěkně, naschledanou.